Dní si ukazujeme cvičení, které mají za úkol rozcvičit oblast kyčlí, takže nejdříve v pozici ležmo. Cvičenec zvedá dolní končetinu v různých pozicích, takže pokouší se o pravý úhel, někde na 15 minutách, může cvičit víc od země, větší rozsahy, tak to je ono na 22 minutách a přechází na třetí pozici na 30 minut, to znamená od nohy. Pořád stimuluje oblast kyčlí, takže ideální před dřepy, třeba když se dělají potom dřepy. A po závěrečná pozice, aby kyčel byla také rozcvičená v zadní pozici, někde na 35 nebo 40 minutách v pozici na jednom boku. Pokračuje dál, když si cvičenec teďka zaujme pozici kočky, tak kyčel může být rozcvičená i v této pozici, kdy zvedá pravou dolní končetinu, se kolono od kolene zhruba dokáže do pravého úhlu. Jakmile unoží, zhruba opakování se doporučuje mezi 5 až 10 na obě dolní končetiny, tak zase zanoží, natažená dolní končetina s vytočením špičky, stále aktivuje oblast kyčle vždycky po každý malinko jinak. A pokud dá špičku kolmo k zemi, tak se to zase víc přenáší do gluteálních partií. Takže toto jsou ukázky na zemi, v lehu nebo s oporou o horní končetiny a budeme pokračovat dalšími ukázkami ve stoje a sedu.